jeden muž mezi dvěma ženami. Zápletka stará snad jako lidstvo samo. A touha zničit sokyni v lásce také nic nového pod sluncem. Už antické báje jsou plné podobných příběhů. Připisovány však byly především olympským bohům. Vynalézavost a nadpřirozené schopnosti bohů dnešním protagonistkám sice chybí, ale za to je jejich příběh skutečný a s neméně dramatickou zápletkou. A na tu si teď posvítí soudce Alexandr. Dobrý den. Posaďte se. Zahajuji jednání v právní věci Lenky Rybové proti Terezi Tláskalové ve věci pomluvy dle ustanovení paragrafu 184 odstavce 1 trestního zákona. Dále vyhrožování dle ustanovení paragrafu 353 odstavce 2 písmena B trestního zákona a nebezpečného pronásledování dle ustanovení paragrafu 354 odstavce 2 písmena A trestního zákona a dále ve věci náhrady škody ve výši 1 milionu korun dle ustanovení paragrafu 43 odstavce 3 trestního řádu. Paní navrhovatelko, postavte se. Trváte na svém návrhu tak, jak byl písemně doručen soudu, nebo jej chcete nějak pozměnit či doplnit? Ano, trvám a nechci na tom nic měnit. Dobře, děkuji, posaďte se. Lenka Rybová je praktická a podnikavá mladá žena. Po střední pracovala v Německu jako recepční v hotelu, ale táhlo jí to domů. Když na malém městě nenašla práci, co by jí bavila, tak vybrala úspory ze stavebního spoření a otevřela si prosperující kavárnu. A taky si našla přítele. Se svým životem byla naprosto spokojená. Dnes je však všechno jinak. Nemá ani přítele, ani kavárnu. A ze všeho viní odpůrkyni. S Milanem jsme se do sebe zamilovali. Já nevím, co ta Káča má v plánu, že nás musí takhle pomlouvat, ale ví to celé město a potom se pomlouvá i ona, i já, i Milan. A já tohle nemám zapotřebí. Prostě jí zkrachla kavárna, tak je z toho na mrtvici a měla by zmizet zpátky do Německa. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem nesouhlasíte? Nesouhlasím a taky na tom nechci nic měnit. Dobře, děkuji, posaďte se. Terezie Tláskalová je prodavačka. Nikdy nevytáhla paty z malého města na dobu delší, než je týdenní dovolená. V tom, co chce od života, má jasno. Dobře se vdát, postavit si s mužem domek a mít děti. Chtěla by chlapečka a holčičku. A zahradu, kde by si děti hrály a se sousedy by tam grilovali. Teď má Milana a věří, že on je ten pravý, že spolu budou mít domek a děti a dokonalou rodinu. Jenže navrhovatelka její plány komplikuje. Já doufám, že už ta noční můra skončí. Poslední rok jsem si zažila už takových katastrof, že teďka už doufám, že budu mít teda klid. A akorát mě mrzí, že nás teda Milan opustil, protože nebýt toho malýho, tak nevím ani, jak bych to zvládla. Budu ráda, až to bude všechno za mnou. Pane právní zástupce, navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Ano. Vážený soude, navrhovatelka žádá prostřednictvím soudu o potrestání odpůrkyně za trestný čin pomluvy, nebezpečného vyhrožování, pronásledování a vydání zákazu kontaktování navrhovatelky ze strany odpůrkyně. Dále žádá o zaplacení náhrady škody ve výši 1 milionu korun, což představuje ztrátu investice a ušlý zisk. Navrhovatelka provozovala 3 roky kavárnu v městečku Černovice na adrese Mírová 15. Odpůrkyně ji před necelým rokem začala pomlouvat, že jezdí do Německa a tam natáčí porno. Dělá prostitutku a že má kapavku. Na malém městě se pomluvy rychle šířily, takže do kavárny paní navrhovatelky přestaly chodit matky s dětmi, úřednice a důchodkyně. Navrhovatelka tak přišla o 500 000 korun, které na počátku investovala do zařízení a rozjezdu kavárny a také o čistý zisk ve výši 500 000 korun. Předtím, než jí začala odpůrkyně pomlouvat, byl měsíční zisk okolo 50 000 korun měsíčně. Takže za 10 měsíců přišla tedy o již zmíněnou částku 500 000 korun. Pomluvami to však neskončilo. Poté, co navrhovatelka oznámila bývalému příteli, který má nyní vztah s odpůrkyní, že je těhotná, začala navrhovatelka dostávat výhrušky, že jestli nezmizí z města, čeká jí
fyzická likvidace. Dále jí neznámé číslo opakovaně prozvánilo, sotva ulehla do postele. Jednou to vzala a zkreslený hlas jí řekl, spi sladce, navždy ty k***. Bála se, že má doma odposlechy nebo kamery a když sama nic nenašla, najela si experta a ten skutečně nalezl odposlech. Následkem pomluv došlo k drastickému úbytku zákazníků navrhovatelky a její kavárna tak nakonec zkrachovala. Navrhovatelka dokládá žalobu svědeckými výpověďmi, daňovými přiznáními za roky 2015, 2016 a 2017. Dále předkládá potvrzení o ukončení nájmu a vyklizení kavárny. Vše je založeno ve spise. Z výše uvedených důvodů navrhovatelka požaduje, aby jí odpůrkyně zaplatila náhradu škody ve výši 1 000 000 korun. Navíc navrhuje, aby byla odpůrkyně odsouzena za pomluvu, nebezpečné vyhrožování a pronásledování a aby jí byl uložen zákaz kontaktování navrhovatelky. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy uvádíte, že pomluvy, které vám zničily vaše podnikání, vzešly tady od paní odpůrkyně. Co jí k tomu podle vás vedlo? No tak vedlo jí k tomu to, že se zakoukala do mého přítele, takže chtěla, aby mě opustil a já, abych se odstěhovala. To první si bohužel podařilo. Dobře, takže s přítelem jste se rozešli, ano? Ano, bohužel rozešli, protože víte, jak my jsme na malém městě, tam se tyhle pikantnosti strašně rychle šíří, tam prostě si všichni vidí do talíře, takže i když přítel věděl, že to jsou lži, tak samozřejmě kluci v práci si ho předcházeli, si mu prostě to předhazovali a tak, takže... Dobře, ale co konkrétně mu předhazovali? No, dělali si z něj pořád legraci, že jestli jsem se v tom Německu přiučila něco, když jsem natáčela to porno, anebo jestli teďka má doma třeba útrum, když teda mám tu kapavku. No, ale to nebyly žádný lži, to je přece pravda. Ale prosím tě, ty tvoje výmysly, když ty moc dobře víš, že co to je. Od kdy my dvě si tykáme? Milan je se mnou šťastný, to je vám snad jasný, ne? Šťastný, jo, jste spolu 3 měsíce, my jsme spolu byli 3 roky. Kdyby ty si do toho necpala ten svůj rypák, tak jsme mohli být pořád spolu. No, to určitě. Mně to prozatím stačí, paní navrhovatelko, můžete se posadit, váš výslech skončil. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, předneste prosím váš návrh. Děkuji. Vážený soude, má mandantka s podanou žalobou nesouhlasí. Podle našeho názoru je vykonstruovaná a nezakládá se na pravdě. Motivy navrhovatelky jsou 2. Za prvé rozeštvat moji mandantku a jejího přítele Milana Millera s nadějí, že on se pak k navrhovatelce vrátí. A za druhé získání finančních prostředků. Navrhovatelka je těhotná a poté, co jí zkrachovalo podnikání, je bez příjmu. Není jisté, že skutečný otec dítěte je známý a bude hradit alimenty a výživné navrhovatelce. Má mandantka je sice nyní ve vztahu s bývalým přítelem paní navrhovatelky, ale popírá, že by jejich vztah byl motivem k činům, ze kterých je obviněná. Kavárna zkrachovala, protože se v sousedství začalo stavět. To znamená, že tam byla zvýšená hlučnost, proto přestala být místem, kam místní chodili tedy za relaxací. Navrhovatelka toto riziko podcenila a nyní se snaží hledat důvod jinde, než v tom, že je neschopnou podnikatelkou. Děkujeme. Dobře, děkuji. Paní odpůrkyně, postavte se. Teď budete mít příležitost se vyjádřit k podanému návrhu, prosím. Tak já souhlasím s tím, co řekla moje právní zástupkyně, protože navrhovatelka je naprosto neschopná a jezdí si pro peníze do Německa. To je celý. Zase další tvoje nějaká vymyšlenost, bujný fantazie. Ne, to není vymyšlenost. No, už ti to nejde, protože jsi těhotná, máš bříško, takže tam jezdit nemůžeš. No, tak co bys jinýho taky dělala? Jo, takže jsi to takhle mi to krásně vymyslela. Zpátky Milana, aby jsi měla prachy. Jo. Celý, abys byla zajištěná. Hezky. Podle sebe soudím tebe, ano. Klid, paní navrhovatelko. A vy, paní odpůrkyně, já už jsem vám to před chvílí vysvětloval. Odpovídejte pouze mně. Je vám to jasné? Je mi to jasné. Já vedu výslech, nikoli paní navrhovatelka. No, od toho... Ne, no, dobře. Od toho jsou právní zástupci a já. Takže laskavě mi odpovídejte. A chovejte se slušně, nebo vás nechám vyvést ze soudní síně. Je vám to jasné? Jsme na začátku jednání. Takže, paní odpůrkyně, vy tedy pokládáte paní navrhovatelku za
jaksi neschopnou podnikatelku, přestože doložila to, že 3 roky byla její kavárna v zisku. Co se podle vás stalo, kromě té opravy, která trvala 2 měsíce? Tak to opravdu nevím, co se stalo, nicméně ta kavárna byla velmi nevkusně zařízená a pakliže byla navrhovatelka nepříjemná na zákazníky, na lidi, tak se nemůže divit, že zkrachovala. Kaváren je spousta, se musí trošku snažit, ale to ona asi neumí. Já myslím, že tady jde vidět, jak se kdo chová. Dobrá, ale paní navrhovatelka uvádí jako důvod k hádkám určité drby, které se šířily po městě. O tom nic nevíte? Tak samozřejmě vím, protože jsem prodavačka, takže vím o nějakých drbách a pomluvách. Ale já s tím nemám nic společného. Ke mně se to doneslo a to je celý. Jako já si to nemůžu, že se ke mně donese pomluva. Dobrá, mně to prozatím stačí, paní odpůrkyně, zůstaňte prosím stát. Pane právní zástupce navrhovatelky, máte nějaké otázky na paní odpůrkyně, tak prosím. Paní odpůrkyně, mě to celé nějak nesedí, ta vaše výpověď. Kdy jste si začala s přítelem paní navrhovatelky? Tak známe se docela dlouho s Milanem. Dlouho. Já mám informace, že ty symptomy vzájemné přitažlivosti začaly mezi vámi zhruba tak před rokem. Před rokem, no. Asi tak. A to časově přesně zapadá do období, kdy o mé mandance se v obci začaly šířit falešné informace, že poskytuje sexuální služby v sousedním Německu, že tam to natáčí porno a dokonce, že je nositelkou sexuálně přenosné nemoci zvané gonoroea, česky řečeno kapavka. Tak, ale to je shoda okolností, to je shoda náhod, jakože zrovna před rokem s tím já jako nemám co dělat. Vy s tím nemáte co dělat, ale nebyla jste to zrovna vy, kdo tyto informace, dehonestující informace pouštěl v obci? Ne, v žádném případě ne. Víte, kdy mé mandance začaly chodit výhružné maily? No nevím, jak to mám vědět, já s tím nemám nic společného přece. Tak já vám to řeknu. Poté, co svému příteli oznámila, že je s ním těhotná. Řekl vám váš současný přítel, že čeká dítě tady s mou mandatkou, paní navrhovatelko? Tak, řekl mi to, ale já tady tomu přece nebudu věřit. To ona si vymyslela, to dítě není jeho. A z jakého důvodu to víte, že není jeho to dítě? Myslím si to, ona je běhná. Ona šlapala v Německu, ne já. Určitě. Takže vy jste šiřitelkou této informace? Ne, já jenom říkám... Dobře, odkud to víte? Domněnku svojí. No vy říkáte domněnku. Dávám si 2 a 2 dohromady. Jo, a posíláš tu domněnku dál a dál. A máte nějaký důkaz? Viděla jste třeba... Ne, ono porno, které Milan jste... mi o tom povídal. Milan, no, mi Milan říkal, ti povídá, anebo ty Milanovi. Ty spíš Milanovi, vy. Ne, Milan mi o tom povídal. Jaká ty tohoto... seš? Předmětem tohoto jednání bude také, kdo vypustil tyto falešné dehonestující informace o mé mandance. Tak vás ubezpečuju, že já to rozhodně nebyla. Yeah. Já vašemu tvrzení nevěřím a počkáme na výpovědi dalších svědků. Děkuji, nemám v tuto chvíli žádných otázek na paní odpůrkyni. Děkuji. Prosím, paní doktorko, máte nějaké otázky na svou mandantku? Ano, mám, pane soudce, děkuji. Paní odpůrkyně, vy jste znala dříve i paní navrhovatelku, než tedy došlo k dnešnímu jednání? Znala jsem ji, protože jsme spolu chodili na základní školu, ano. Ona byla rok nade mnou, ale už tenkrát byla hrozná šprtka, my jsme chodili ven a chodili jsme za zábavou, ona s náma vůbec nechodila, byla doma, učila se pod nějaký blbosti. Takže jste se nikdy o její soukromí nestarala, nenavštěvovala jste ani její kavárnu třeba? No tak párkrát jsem v té kavárně byla, ale rozhodně jako jsme si tam nepovídali a mně se tam nelíbilo, takže už jsem tam pak nechodila. Třeba 2krát. Jak se k vám tedy dostaly ty ony informace, které se šíří o paní navrhovatelce? No, jak se ke mně dostaly, tak to se šíří po tom městě, no, takže já už teď nevím přesně, kdo mi to řekl, ale byly zkrátka zvěsti, že není dobrá, že má špatný charakter a že i podvádí Milana a že se hlavně kurva. A je to tedy hlavně vaší profesí, pokud se nemýlím, že jste takzvaně u zdroje, protože jak jste sama řekla, jste prodavačka? Jsem prodavačka, přesně tak, takže mě takhle, že jo, já takhle dávám šunku a najednou mi říká, jo, tato s tímhle a tak všechno se člověk dozví, no. Takže nejste schopná říct, od koho ty informace přišly, ale rozhodně tedy vy nejste tím, kdo by tyto informace šířil, ale k vám se ty informace dostávají, je to tak? Přesně tak. Paní odpůrkyně, jaký je váš vztah s bývalým přítelem tady paní navrhovatelky?
No skvělý. On Milánek je teď strašně spokojený. Byl úplně zdrcený, když ke mně přišel. Ale teď je to úplně jiný člověk, je fajn. A to, že čeká nemanželské dítě, to pro vás není žádnou překážkou? Tak prostě to dítě určitě není jeho. Mhm. To jo, ty to určitě víš. Ty to určitě všechno víš. No, jsi, já mám dobrý vědma. Instinkt, jo. Ano, jo, instinkt, jo. Hlavně na ty pomluvy, věď všechno, abys to roznesla. Já nic neroznáším, ne, říkám ne. Po několikátý. Ale jako, prosím tě, nemůžu za to, že ty tam... jsi udělala porno v Německu a že se to o tobě říká, že tě zkrachovala kabárna. Říká. Máš teď úplně šlo to o tebe, ona se já za tohle prostě nemůžu. Jsi tam právě problémy. A držu toho hubu. Paní navrhovatelko, postavte se. Tohle opravdu nechci u soudu slyšet, takže vás varuji. Varuji i vás a naposled. Ano, posaďte se. Pokračujte. Vážený soude, já nemám na moji mandantku více otázek. Já myslím, že je evidentní, že má klientka nemá důvod šířit o paní navrhovatelce jakékoliv snad klamné informace. Nikdy se nestarala o její soukromí, takže nemá důvod něco takového o ní šířit. Myslím, že bylo jasně řečeno, že současný přítel mé klientky se s paní navrhovatelkou nerozešel, protože by snad moje klientka byla důvodem, ale protože spolu měli neshody. Děkuji. Dobrá, můžete se posadit, paní odpůrkyně, váš výslech skončil. Máte tedy otázky na paní navrhovatelku? Ano, mám. Takže se postavte, prosím. Paní navrhovatelko, já bych se ráda pobavila o vašem vztahu s vaším tedy bývalým přítelem. On nebyl úplně tak ideální, nemám-li pravdu, je to tak? No tak začali jsme se pak hádat, ale všechno to vzniklo tím, že vlastně mi zkrachovala kavárna, že dostali jsme se do finančních potíží a začali jsme se hádat a bylo to skoro denně. Ano, začali jste se hádat zhruba třeba tak před 2 lety a váš přítel se odstěhoval ke svým rodičům, je to tak? No tak to sice bylo, ale to jsme měli spíš takovou menší krizi, nebo dá se říct prostě takový menší neschody, kdy prostě jsme si to potom vyjasnili a našli jsme kompromis. A kvůli čemu jste se pohádali? Námitka, toto nesouvisí s projednávanou skutečností. Paní doktorko, kam směřujete to? Vážený soude, já se domnívám, že ten důvod by nám mohl sdělit to, že informace, které se šířily o paní navrhovatelce, se zakládaly na pravdě, nikoli, že to byly snad lži. Námitka se nepřipouští. Děkuji. Odpovězte, prosím, paní navrhovatelko. Tak pohádali jsme se, bylo to teda kvůli Německu, ale ne kvůli tomu, že bych tam dělala prostitutku nebo točila porno, jak mi tady paní odpůrkyně vymyslela. Mm-hmm. Ale bylo to z toho důvodu, že jsem tam po škole chvíli pracovala a moje bývalá kolegyně mi zavolala, že se bude vdávat. Tak jsme měli jet na svatbu. Bohužel Milan měl nějaké velké zakázky a nemohl se mnou jet, takže jsme se kvůli tomu pohádali. Ano, to říkáte vy. Vy jste si nakonec proti vůli svého partnera tady prosadila, že do toho Německa pojedete, je to tak? Tak ano, nakonec jsem tam jela, protože jsem si říkala, že nemůžu pořád takhle ustupovat, protože Milan německy neuměl, takže se tam vždycky nudil, ale já jsem si říkala, že když budu takhle ustupovat, tak budu prostě ustupovat celý život. Takže jsme nakonec se teda domluvili s tím, že si tohle prostě takhle dělat nebudeme a všechno bylo pak v pořádku. Tak dobře, to je možná váš názor, váš tehdejší přítel možná věděl, proč žárlit, protože vy jste do toho Německa začala jezdit výrazně častěji, je to tak? Byla jsem tam asi tak 2x a to, jak už jsem říkala, měla jsem tam přátelé. Asi tak 2x, tím počtem jistá? Ano. Zajímavé. Jak jsem říkala, mám tam přátelé. Máte tam přátelé, dobře. Já myslím, že jak se říká, na každém šprochu pravdy trochu. Já na vás nemám více otázek, děkuji. Dobrá, děkuji. Pane doktore, máte vy nějaké otázky na svou mandantku? Ano, já jsem v šoku, že protistrana bere jako bernou minci jakési pomluvy. Jejíž podstatný základ nejsou žádné důkazy. To, že někdo jezdí do Německa, neznamená, že tam točí porno. To znamená, jako, že já, kdybych jel do Thajska, neznamená, že jsem sexuální turista, protože v Thajsku je spoustu krásnějších věcí, než jenom ženy či převlečení muži nabízející sexuální služby. Pojďme zde ale k těm výhruškám, které zde zazněly prostřednictvím mailu nebo také prostřednictvím telefonu. Ty začaly, když jste oznámila svému příteli, že jste těhotná. Je tomu tak? Ano. Řekněte soudu, jakým způsobem jste ty výhrušky dostávala? Dostávala jsem je mailem.
Jak často jste dostávala ty výhrušky? No, chodilo to skoro denně, jo. Pořád vlastně já mám upozornění na mobilu, takže mi to každou chvíli píplo, mě vždycky úplně nadskočilo srdce, jsem se lekla, co to zase prostě je. Vy jste měla velkou obavu, že vás někdo sleduje. Jak jste k tomuto zjištění přišla? Tak šla jsem třeba na procházku a tam máme poblíž les a šla jsem kolem toho lesa a najednou mi za chvíli prostě pípla SMSka, že ať se příště víc na procházce koukám do lesa, že z lesa přijde smrt. Takže měla jste podezření, že vás někdo sleduje. Možná jste si ze zpočátku myslela, že vás někdo sleduje oknem, ale to jste vyloučila po zatažení rolet. Takže kdykoliv jste ulehla, tak vám zvonil telefon, jak jste řekl. Takže jste měla podezření, že vás někdo sleduje přes nějakou technologii. Určitě, vy jste si zavolala experta. Je to velmi jednoduché, vážený soude, protože každé odposlouchovací zařízení či nějaká kamera vysílá signál. A tento signál se dá monitorovat zase příslušným přístrojem. A expert, kterého si najela má mandantka, zjistil, že v budíku, který měla moje mandantka na nočním stolku, je skutečně instalováno odposlouchávací zařízení. Jak se ten budík k vám do ložnice dostal? No, jednou ho donesl Milan, jo, takže... A řekl vám, kde ho koupil? No, údajně v nějakém krámečku tady, ano. A pak jsem se dozvěděla, že teda ho tam kupovala paní odpůrkyně. Ano. Toto tvrzení můžeme doložit vyjádřením prodavačky daného předmětného obchodu, paní Konopkové, která si pamatuje paní odpůrkyni, že ona to byla, která tento budík zakoupila. Pamatuje si to proto, protože samozřejmě stejně jako všude v malém městě paní odpůrkyně nezapomněla šířit one dehonestující informace o mé mandance. Proto si to paní Konopková zcela jistě dobře pamatuje. Jde totiž také o to, že budíky, které měla na prodej, byly v regále pouze jenom dva. Ale jako vždyť je to jenom nějaký blbej budík, jako co pak já jsem agent tajnej, to přece bych ani neuměla. No jasně, ale máš dost bujnou fantazii, takže to... Takže je jasné, kdo předmětný budík zakoupil, kdo s ním manipuloval a jak se tento budík s odposlouchávacím zařízením dostal na noční stolek mé mandantky. Vzhledem k vašemu stavu se vás musím dotázat, jestli můžu ještě pokračovat ve výslechu. Určitě, samozřejmě. Ano, byl to pro vás velký šok, když jste zjistila, že jste byla odposlouchávána? Tak samozřejmě, jako najednou zjistíte, že prostě vás odposlouchávají, tak samozřejmě byl šok. A zcela jistě ve vašem stavu není dobré, když prožíváte tento psychický nátlak, takže... Tak určitě ne, jako samozřejmě všechno probíhá v pořádku a doufám, že ten stres se na tom teda nepodepíše, protože samozřejmě něčem musím vyřídit spoustu věcí, když jsem teďka bez Milana, že jo? Vzhledem k tomu, že má mandantka žije na malém městě, stejně jako paní odpůrkyně, takže celé městečko vědělo, že má mandantka je těhotná. Viděl to i onen anonym, a to říkám v úzovkách, v jakém stavu se nachází moje mandantka a že působí cíleně psychický tlak. A to je naprosto nehorázné v počínání člověka, který chce druhému člověku ublížit. A já si myslím, že všechny důkazy ukazují na paní odpůrkyni. Nemám další otázky. Dobře, děkuji. Můžete se posadit, paní navrhovatelko, váš výslech skončil. Jednání pokračuje v dokazování výslechem svědků. Soud předvolává pana Bohumila Dubu. Dobrý den, pane svědku. Dobrý den. V jakém vztahu jste k účastnicím jednání? No, o paní odpůrkyně u mě v samoobsluze. Já jsem totiž vedoucí pracovala nějaký čas. Dobře, s paní navrhovatelkou se znáte? S paní navrhovatelkou jen tak zběžně. Vím, že žije u nás na městě, vím, že nedávno zavřela kavárnu a že čeká dítě s Milanem Millerem, ale ten teď chodí s odpůrkyní.
No, vidím, že jste výborně informován. Kdybyste dělal v krámě, to víte, tam se dovítají takové věci, které vůbec nechcete. No, dobrá, ale soud zajímají pouze fakta. Ano, já vám řeknu jenom fakta. Já bych chtěl říct o tom, jak odpůrkyně se chovala a co všechno provedla. Víte, ona je taková divná. Čím je divná? Čím je divná? Vždyť se na ní podívejte. Nikdo ji tam neměl rád a chovala se... Nevím, jak bych to řekl, prostě není to ono. No to teda není pravda. Ale co není pravda, prosím tě, vždyť... Vy jste mě neměl rád. Já jsem vás měl vždycky rád. Říkáte... A měl rád všechny. Není to ono. Co není ono? Buďte konkrétnější, prosím, pane svědku. Opravdu potřebujeme zjistit fakta. No zjistit fakta, víte, oni holky, teda jako prodavačky, ty moc rádi neměli. Občas jí provedli nějakou taškařici a měli jí prostě za srandičku. No, tak to jsou taky pěkný husy, když jsme měli srandu. To přece říká něco o nich, ne o mně. Ale ne, to byly jenom takové drobnosti. Oni prostě, já nevím, třeba jí zavázali kaničky na botách, no, nebo jí uřezali knoflíky. Naposled si myslím, jo, naposled jí dali jenom trochu hořtice do bot. A pak z toho měli srandu, no. Ano, zdá se, že prodavačky jsou veselé kopy, ale proto tu opravdu nejsme, pane svědku. A jestli někdo někomu zavázal tkaničky, nebo jestli dal někdo někomu někam hořtici. My jsme tady kvůli něčemu jinému a vy jistě víte, proč jsme tady a proč jste tady vy. Ano? A víte, ona si za to ve své podstatě mohla sama. Jak? No, ona totiž všechno muselo být podle ní. Ona si všechno strašně prosazovala. Například takový směny, ty se nerozepisovaly. Ty se museli podřídit jí, podřídit tomu, co chtěla ona. A podřídit se museli i maminky s dětma. A když ne, tak trucovala, s nikým nemluvila a tvářila se jak pomstichtivá. Hele, ty se mi mstíš, ty dětku jeden. Já ti potom řeknu, já vám tady všem řeknu, co ty si mě chtěl udělat, jo? Tak, postavte se, paní odpůrkyně. To označení pana svědka vás bude stát 2500 korun. To je pro vás, pan svědek, tak jako toto je pro vás, paní navrhovatelka. Ano, je vám to jasné? No, ale mstí se mi, je to tak? Protože po mně něco chtěl. Nediskutujte se mnou a posaďte se. Vy jste byl předvolán stranou paní navrhovatelky, pan právní zástupce navrhovatelky vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím, pane doktore. Pane svědku, když člověk pracuje v samoobsluze, tak na malém městě se lecos doví od zákazníků. Ale když je někdo v samoobsluze, třeba prodavačka, tak také má možnost jisté pomluvy šířit. No jistě, já jsem... Jste slyšel, jak mluví paní odpůrkyně, ku příkladu s paní Vobořilovou, o něčem. Můžete soudu popsat, o čem se bavila? Ano, já jsem byl toho dokonce svědkem. Ona jí povídala všechny ty pomluvy. O paní navrhovatelce. O paní navrhovatelce a říkala to tý Máně Vobořilový a to je taková drbná, ta, je to drbná co neví, stará. To nepoví. Je to drbná. No drbná seš hlavně ty. Takže ne, poprvé, neříkám. Poprvé jste slyšel ty pomluvy, že jezdí točit porno do Německa a takové a další nesmysly. To jste slyšel poprvé od paní odpůrkyně. Ano. Když to říkala paní Vobořilové. Ano. A říkala, že jezdí do Německa, ano, že tam snad dělá šlapku. Ano. Dokonce říkala, že viděla nějaký pornofilm, ve kterým... Ale předtím jste to neslyšel od nikoho. Předtím jsem to odříkal... Takže to ukazuje, vážený soude, na to, že původce těchto falešných zpráv je právě paní odpůrkyně. Proč jste nějak nezasáhl, když jste slyšel, jakým způsobem mluví váš podřízený, tedy paní odpůrkyně, se zákazníkem? Já jsem zasáhl, ale ještě bych chtěl říct daleko horší věci. Ona totiž tvrdila to, že má ještě kapavku.
Ano. A to taky roznášela všude. Jako všechno jsem to říkala já, jo. Jasně. Ty tvoje hustičky s tím samozřejmě určitě souhlasily, ale neměl jsi to dělat. Ty jsi prostě po mně chtěl sex, já jsem ti ho nedala a v tom to celý je. Proto ty teď tady seš. Tak teda prděvče. Jenom fakta. Na tom jsme se domluvili a tohle je jenom nějaká pitomá vymyšlenost a zase pomluva. Dobře, děkuji, nemám další otázek na Světka. Dobrá, děkuji. Paní doktorko, máte vy nějaké otázky na pana Světka? Ano, nějaké, prosím. Ano, děkuji. Pane Světku, jak dlouho u vás moje mandantka pracovala? No, vaše mandantka u nás pracovala asi tak několik měsíců. Mm-hmm. A myslím si, že šla pracovat jenom kvůli tomu, aby někoho ulovila. Víte, všim jsem si ke každému chlapovi, který mu bylo tak kolem 30 a byl trošku slušně oblečený, tak s ním flirtovala a chovala se. No, pane Světku, tak... já myslím, že soud vás dostatečně upozornil na to, že nikoho nezajímají vaše domněnky, že nás zajímají pouze fakta. Takže pracovala u vás pár měsíců. Jak ten pracovní poměr skončil? No, ten pracovní poměr skončil velice drasticky, řekl bych, dramaticky, protože nám vyčetla, že ji šikanujem. Ano. No a praskla dveřma. Já bych se teďka ještě vrátila k tomu, co už jste tady trošku zvládli nakousnout, a to je přesně trestní oznámení, které moje mandantka podala na vás, a to pro obtěžování. K tomu nám nemáte co říct? To je právě přesně ono. To všechno dělala kvůli tomu, aby měla dobrý posudek. Já jsem se jí v životě nedot. To je... V životě nedotk? Ne, nikdy. Pořád ses mě dvořil, pořád nějaký dopisy a pojď se mnou tam a pojď se mnou tam. A já říkám, ne, já s tebou nikam nejdu. A ty furt si na mě něco zkoušel, furt si mě takhle hladil po tváři, jak mi to strašně sluší a tak dále, jo? Takže víme svoje. Ne, nikdy jsem se tě ani nedotk. Abych se tobě dvořil, no, tak to bych musel být... No jo, vždycky si mě takhle plesknul ráno, jenom jsem přišla do práce. Ale prostě by si směl uvědomit, že už nejseš nejmladší a že se to prostě nesluší. To je vyloženě nesmysl. Všechno je to nahraný, všechno si vymýšlí. Taková je to. No, pane Světku, já si myslím, že jestli si tady někdo vymýšlí, tak jste to vy. Přeci jen moje mandantka je krásná žena a tak se dá předpokládat, že jste se choval tak, jak přesně ona vypovídá. My jsme se snažili prokázat, že pan Svědek se snaží tady snad o křivou výpověď a tudíž jeho svědectví nemůžeme považovat za věrohodné. Děkuji. Já bych chtěl říct, že kdyby já paní navrhovatelka chtěla, děkuji, pane Světku, nemám na vás víc tak otázek. Najde na městě spousty lidí, kteří moje slova potvrdí. No, já, pane Světku, vám chci jenom zdůraznit to, že jste před soudem povinen vypovídat pravdu. Je vám to jasné? Ano, byl jsem poučen a všechno, co jsem tady řekl, byla skutečně pravda a byla to pravda proto, že jsem říkal jenom věci, u kterých jsem byl a kterých jsem viděl. Dobře, takže mě to prozatím stačí, váš výslech skončil, můžete se... posadit, pane Světku. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává pana Milana Millera. Pane Světku, v jakém vztahu jste k účastnicím jednání? No tak tohle má nejkrásnější, nejmilejší Tereska Tásková. S tou teďka chodím, máme spolu krásný vztah, který není jenom na bázi fyzických kontaktů, ale i psychické. Máme spolu s propojení mysli, duší, lásky. Dobře, pojďme dál. Toto je má přítelkyně. Ano. No a Lenka Rybová, ta je... Má bývalá přítelkyně, co teda jsem si četl předvolání, tak je to navrhovatelka žalob vůči teda mému srdíčku Terce. Vaše jméno tu opakovaně zaznělo jako hlavní motiv obou účastnic řízení pro jejich chování. U paní navrhovatelky pro podání žaloby, u paní odpůrkyně pro šíření pomluv, pro následování a vyhrožování. Co si o tom vy sám myslíte? V podstatě, co tady já vím, tak Lenka navrhovala Teresku za různé trestné činy, například křivé výpovědi, podvodu, já nevím, co všechno tam bylo. Co si o tom myslím?
Oni, je to nesmysl celý. Ano, mě to, pane svědku, tedy bohatě, dá se říci velice, bohatě stačí. Vy jste byl předvolán stranou paní odpůrkyně, paní právní zástupkyně odpůrkyně vám nyní bude pokládat otázky jako první. Prosím, paní doktorko. Děkuji, pane soudce. Pane svědku, kdo podle vás tedy ty pomluvy šířil? No tak to, jak už jsem říkal, to si žila nějaká ano. Máňa s bábama drbny ve městě, co takové. Já samozřejmě jsem to v práci, kluci mě to furt říkali, omývali v hospodě, když jsem šel třeba ano. si dát pivko, nebo dát fotbále, kunečník, nebo i rád chodím na šipky každý pondělí pravidelně. Lenka to ví, že rád chodím takhle s klukama na zápasy. A nerozešel jste se s paní navrhovatelkou tedy kvůli mé mandance? Byly to jiné důvody, je to tak? No jistě, že ano. A můžete nám říct, prosím, jaké důvody to byly? Po těch třech letech vztahu, co jsme teďka pár měsíců s Terkou, tak ono to bylo zkraje krásný vztah, byla tam láska, všechno tam bylo, cestování, společné chvíle doma, milování, pamatuju, hezké to bylo. Ale ona potom, jakmile začaly ty pomluvy se šířit po městech, začala být úplně jako blázen. Ona začala, každý den doma jsem přišel z práce, místo abych doma čekala teplá večeře, hezky popovídání se, pomilování, společný strávený večer, třeba i si dát vínko nebo něco dobrého, jít spinkat. Já myslím, že jsme od vás dostatečně slyšeli, že tedy moje mandantka nebyla tou příčinou toho rozchodu, že jste měli nezhody s paní navrhovatelkou, protože jste tedy nedostával od ní to, co jste očekával. Já myslím, že jste nám dostatečně potvrdil, že moje mandantka není žádná stvůra, že to je velmi milá a empatická osoba. Já na vás nemám víc otázek. Moc vám děkuji za vaše svědectví. Za rok vztahu, co jsem tady s Terkou, naprostá spokojenost. Dobře, ano, děkuji. Děkuji. Pane doktore, máte vy nějaké otázky na pana svědka, prosím. Pane svědku, protistrana se nám snaží namluvit, že důvodem rozchodu s vaší partnerkou... Posloucháte mě? Děkuji. Samozřejmě, nejsem důvodem rozchodu s vaší bývalou partnerkou není paní odpůrkyně. Ale ty neschody začaly v době... Počkejte, nejdříve položím otázku a potom můžete reagovat. Ty neschody začaly v době, kdy se ve vašem městě začaly šířit informace o tom, že paní navrhovatelka točí v Německu a další nesmysly. A bylo to v době, kdy jste se seznámil s paní odpůrkyní? Ne. Dokážete si představit onen časový sled událostí, že skutečně za rozpadem vašeho vztahu stojí paní odpůrkyně? To je naprostý nesmysl, tomu nevěřím. Předešlý svědek vypověděl. Rozpad vztahu za to může. Hádky, řvaní, nadávání, bytí, neustále vyzvídání toho, co dobře, ale proč? Kdy to vzniklo? Pane svědku, kdy to vzniklo, ty vaše neschody? V okamžiku, kdy se po městě začali šířit falešné informace, že moje mandantka jezdí do Německa a poskytuje tam sexuální služby. To nejsou falešné informace, já tomu věřím. Ano, vy tomu věříte, ale předtím, vy jste toho namluvil hodně, říkal jste, že máte věřím, důkaz. To říkají všichni. Můžete mi odpovědět, jaký máte důkaz, že dítě není vaše a že jezdila do Německa poskytovat sexuální služby? Jaký máte důkaz? Vy věříte, že máte důkaz, vy ho totiž sám nemáte. Vy jste uvěřil pomluvám, které se snažíme zde dokázat, že šířila paní odpůrkyně. Protože pane svědku, pana doktora, prosím, ano. Pane svědku, předchozí svědek vypověděl, že byl přítomen toho, kdy paní odpůrkyně sdělovala informace, dehonestující informace o mé mandance, právě paní Vobořilové, tu asi dobře znáte, že to je paní, která ve vašem městečku funguje něco jako bulvární kancelář. Takže stačí, když paní Vobořilové něco řeknete, hned to ví celé městečko. A ona jako původce informace o mé mandance označila paní odpůrkyni s tím, že tyto informace má od vás. Pane svědku, víte, že v době, kdy vám sdělila paní navrhovatelka, že je s vámi těhotná, začaly jí chodit nepříjemné anonymní zprávy e-mailem a také zjistila, že ji někdo odposlouchává. Odposlechové zařízení bylo nalezeno v budíku, který vy jste přinesl domů, který jste dostal od paní odpůrkyně, která ho koupila v krámku, kde prodává paní Konopková, která vypověděla, je to součástí spisu, že tento budík prodala paní odpůrkyni, takže odposlouchávací zařízení se do něj nemohlo dostat jiným způsobem, než činem paní odpůrkyně. Lánku, tomu víte, že vaše současná přítelkyně vykonstruovala
tento psychický nátlak, včetně odposlouchávání paní navrhovatelky. A jaké máte důkazy, protože... Ještě jednou, ten budík se dostal prostřednictvím vás do vaší ložnice, který jste tehdy já stíhal vím, s paní budík, jo, to nám dala... A ten budík vám dala paní odpůrkyně a ta ho koupila od paní Konopkové. Zde je její výpověď. Ne, to je hloupost, to je to není celý... hloupost, to je výpověď, součástí spisu. Neposlouchej ho, ale nevím. Co to pořád... Nevím, prostě jsou to lži, Milánku. Já tě moc miluju a jako... Se tady povídá nějaký páprda. No, postavte se okamžitě. V tuto chvíli vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 10 000 korun za urážku právního zástupce. Posaďte se. Pokračujte, pane doktore. Uvědomujete si, že paní odpůrkyně nejdříve sledovala vás, potom sledovala paní navrhovatelku a začala jí dokonce vyhrožovat fyzickou likvidací. A v době, kdy byla pod velkým, opravdu velkým psychickým nátlakem, vy jste se své přítelkyně nezastal. A všechny důkazy ukazují na to, že šiřitelem těchto zpráv a posléze i anonymních mailů a telefonátů byla právě paní odpůrkyně. Tak jako když si to tak zpětně v podstatě ve svý mysli všecko promítám a probíhám ten poslední rok v podstatě i skoro tak strašně moc detailně, že jestli je pravda, co tvrdíte, že byla nalezená štěnice v tom budíku, který mi dala Terka, abych na ní s láskou Lásko, a myslel tomu, po probuzení, jsou... první ranní myšlenka byla na ní. No a jestli je to pravda, tak i připouštím, že ty všechny drby, to celý, proč jsme tady, je to možný. Pane doktore, máte ještě nějakou otázku? Žádné tuto dostatky. Chvíli váš výslech skončil. Nyní buď se můžete posadit, anebo můžete odejít, jak jste chtěl. A odcházím. Prosím. No, takže, právní zástupci, máte nějaké návrhy na doplnění dokazování? Z naší strany nikoli. Ne, nemáme, děkuji. Dobře, soud usnesením prohlašuje dokazování za ukončené. Pane právní zástupce, navrhovatelky, předneste prosím váš závěrečný návrh. Vážený soude, má mandantka během jednání prokázala, že odpůrkyně se dopustila všech činů, ze kterých ji obvinuje. Už tu několikrát zaznělo, a proto to nebudu opakovat, čeho všeho byla paní odpůrkyně schopná, aby získala srdce muže, který patřil jiné ženě mé mandantce. Podařilo se jí to a podařilo se jí i zničit podnikání paní navrhovatelky. Její potrestání bude nejen zadosti učiněním, ale také signálem všem pomlouvačným osobám v okolí mé mandantky, že pravda nakonec vyjde najevo. Nelze už nikdy vrátit všechny napáchané škody zpět, ale je možné, aby paní navrhovatelka mohla začít znovu s čistým štítem. Věříme, že soud rozhodne ve prospěch paní navrhovatelky i v případě zaplacení škody, kterou jí odpůrkyně svým zákeřným chováním způsobila. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní právní zástupkyně odpůrkyně, předneste prosím váš závěrečný návrh. Děkuji. Vážený soude, nelze přehlédnout, že paní navrhovatelka účelově překroutila vše, co zde zaznělo. Faktem je, že její vztah se rozpadl z důvodu dlouhodobých neshod s partnerem kvůli hádkám a nedůvěře z jeho strany ohledně pobytu paní navrhovatelky v Německu, což sám uvedl. Dalším faktem je, že krach podnikání nelze jednoznačně přisoudit mé mandance. Není jisté, že ona byla zdrojem pomluv, které navrhovatelku snad mohly nějak poškodit. Nepopírá, že je šířila, ale popírá, že by je snad vymýšlela. Rovněž výhrušky a sledování jsou jen pouhou nepodloženou smyšlenkou. Navrhovatelka ve své žalobě nepravdivě obvinuje mou mandantku se záměrem finančně se na ní obohatit. Z uvedených důvodů navrhujeme žalobu zamítnout jako nedůvodnou. Děkuji. Dobře, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. Vy nadále trváte na svém návrhu? Ano, trvám. Dobře, děkuji. Posaďte se, paní odpůrkyně, postavte se. Vy nadále s podaným návrhem nesouhlasíte? No, nesouhlasím. Dobrá, děkuji. Soud rozhodne. Přítomní, povstaňte.
a vyslechněte rozsudek. Jménem republiky. Terezie Tláskalová, narozená 3.10.1988, je vina ze spáchání trestného činu pomluvy, trestného činu nebezpečného vyhrožování a trestného činu nebezpečného pronásledování a odsuzuje se k úhrnému trestu odnětí svobody v trvání 3 let s podmínečným odkladem na dobu 5 let. Odpůrkyně je povinna zdržet se sdělování jakýchkoliv informací o podnikání navrhovatelky vůči třetím osobám. Dále je povinna zaplatit navrhovatelce částku ve výši 1 milionu korun spolu s náklady řízení ve výši 95 738 korun. To vše do 3 dnů od právní moci rozsudku. Soud skončil, můžete odejít. Lence se po pár měsících narodil krásný, zdravý chlapec. Díky babičce, která jí pomáhá, už plánuje rozjet další podnikání. Tentokrát to bude lesní školka, aby mohla být co nejvíce se svým synem. Pomluv se nebojí. Městečko už dávno žije jinými aférami.